vítejte u 8. dílu z Let's Play na hru Mafia. Dohrál jsem tu misi Fair Play, která nám minule tak nešla. A takže dáme vrátit se do hry. Vidíte, jak je ušpiněnej chudák Tomáš, ano? Dobře, děkuji. Jsem prostě nejlepší, víte co? Dohrál jsem to na lehkou. Ano, dohrál jsem to na velmi lehkou vzpůsob. Ne, bez postižení. Že to dokážeš, Tomé, si uvolný řidič. Mám pro tebe pěknou odměnu. Spousta lidí na tom závodu vydělalo velký balík, Tome. A ty na tom máš největší zásluhu. Já vím, já jsem prostě dobrý. Zkrátka. Třeba Lukas Bertone. Taky si vsadil a vyhrál velký balík peněz, takže se ti chce nějak odvděčit. Možná bys se za ním měl stavit. Dobře, podívám se za ním. OK. Gratulujeme ti, hrdina. Díky. Vlastně. OK, takže to. Jo. Mafia. Ne. Mafia! Se musím napít, tě. Tak jo. No dělej. Víš, to jde. Zeď za Lucasem. Za Georgem Lucasem. Za tím známým režisérem, který natočil můj oblíbenou filmovou ságu. A to, že to neuhodnete? Ne. Jo. Já jsem zas zvyklý z toho, z GTAčko, to víte. Zvyk je zvyk. Tak. Ježiš, promiň. Oh můj. Já si nastavím trošku. Jsem si musel nastavit zvuk na těch, na sluchátkách, aby to bylo nějak tak, aby to moc neřvalo, tak jo. Kam jedeme? Nejdu na úplně druhou stranu jedu, to je jedno. Si fakt už budu muset koupit nový sluchátka, nový headset, buď si koupím nejspíš vlastně, anebo si koupím rovnou nějaký mikrofon, ale spíš nějaký nový headset, protože ty sluchátka jsou prostě nepohodlný na hlavě. No, co to bylo? Co to sakra bylo? Tak jo, ohni. Kurník, tam řídí nějaký dědek, ne, ty vole. Tak jo, kudy tudy. Kudy tudy, tak jo. Otáčka 356 tisíc stupňů, ne. Tak, jedeme, no tak, to vyjedeš, no tak, to jedeš, dobrý, jo, vyjel z toho, ty jsi dobrý, jo, to je prostě nejlepší hra. Jak to, co to je za lagy, ty neser mě, ty jeden muž. Pardon, já vás asi přejedu, promiň, neříkej mi šílenče, pane bože,
drž hubu, neříkej mi čilenče a budeme všichni spokojení. Teď vidíte, jak to houkám, mačkám klaxon a mi furt šílenče, no. Šílenče, tyhle. Holou, holou, je tu někdo? Jasně, že tu je, tyhle, kde by byl? Tomek, gratuluji ti k vítězství, ty jsi byl opravdu úžasný. Já vím. Ze začátku jsem ti moc nevěřil, ale když jsi to na mě rozbalil, věděl jsem, jak to dopadne. Díky tomu jsem vyhrál pěkný balík, Tome. Pěknej. Věděl, že nejsem nevděčnej, naučím tě pár fíglů. Jsem mohl dát aspoň trošku těch peněz, víš co? Nemůžu ti ho dát, ale můžu ti ukázat, jak si ho vzít a kde. No, ty jsi teda hodnej. Podívej se, jak se dá snadno dostat do tohohle mazlíčka. To je mazlík. To je mazlík. No jo. Ten je to pěkná, žlutá, pixelová nádhera. Druhý takovej auták má jeden zazobaný chlapík z radnice. Zazobaný jo, no kdo jiný. Stojí přes den na parkovišti za Municipal Building na Central Island. Mám pocit, že mu zajdu zkontrolovat, jestli správně parkuje. Ty, a ještě tady ten omrzí. Stav se Tome, mám tady pořád něco novýho. Já ti, určitě se zase na práci stavím. Tak zatím. Čou. Tak jo, jdeme si vyzvednout toho mazlíka. Toho mazlíka, tak kde je moje autíčko? Nastup. Nastup. A teď to bude masakr, protože já jsem lama. Konda, tudy, takhle objedeme kolečko a promiň, tak jo, kudy tudy, a tak, ťuky, ne, hele, máš štěstí, že jsem tak línej, že už se tam nechci vrátit, jinak by si už teď byl mrtvej. Ohni. Tak kudy? Prý hovado. Ty jsi hovado, že chodíš po chodníku a ne po silnici. To je taková divná zpěta. Jo. Tak. Dobře. Tak, jedeme, tak. Tam byl Poldík. Už jsme tu, nejsme tu. Ještě dál, NDA B, ještě je to daleko. Co? Proč si musím přendat ty sluchátka? Fakt jo, kdybych měl víc peněz, tak si koupím nový headset. Takže... dobrý den. Nějaký malý dveře, ne? Dobrý den. Dobrý den. Já nejsem muzikant. Yes. Výborně, tak to se vyvedlo. To se povedlo, tak jo. Tak naschle. Tak jo, kudy tudy. Máme teda mazlika. Dobrý den, to je moje prostě vykoupené auto. Tak.
Dobrý den, dobrý den. Pane bože, proč furt musím říkat dobrý den? Dobrý den. Pane bože. Co to kurva říkám? Pardon za slovník. To ta hra, to může jako... Co to? What the fuck is this? Tak je to má. Já tě takhle předjedu, jo, jestli tak můžu, já jsem totiž, já mám tadyhle mazlika a... Ach jo. Bravo. Hele, pošlu na tebe behemoty. Behemot. Kdo nezná Behemot? To je death metalová polská kapela. Který jsou strašní satanáši, ale já je prostě žeru. Když tam zpívaj. Ano. Oni si toho prostě museli všednout. Během ty na ně. Ručníci, fakt že jo, ručníci, ty vole. Fakt že jo, čau ručníci. Dobrý den. Já? Ničem nevím. Víš? Švestkáči, tak. No, já bych to jakože to... Neslíbil. To je jak český policajti dovat to. Jenom trošku překročíte rychlost, už to není jako v Německu, kde jedete 110 a máte jet 100 a jedete, prostě já jedu už 70 a oni prostě hned houkají, že prostě aha, je prostě to, že prostě, nevím. Jsem se do toho zamotal pěkně. Jeď, kulík, šopa, jeď. Tak jo. Zase nějaký dědek tam měl pomalu jak. Tak. A jsme tu. Jsem zpět. Že. Točím. Co to dělám, kurník za zvuky, kurník, šopa, plámeň, jak? Tak. Kudy tudy? Prostě vylezu. Tak, vylez, ajdi. Hajdy sem. A tak jsem si měl pár nových kámošů a měl jsem svoje první luči s ním. Výborně. Výborně, to mu říkám. Super kšeft, tak jo. Sáha. Jednou na večer po docela nudným dnu jsem seděl sám v baru a jen tak jsem popíjel. Vidím. Najednou ke mně přišel Luigi a poprosil mě, jestli bych mu neprokázal službu. Vidím, nemusíš mi to říkat. Moji dcerku Sáru znáš, viď? Jasný. Jo, je to moc pěkná holka, Luigi. Můžeš být pyšnej táta. Víš, ona mi tu občas pomáhá za barem, ale nerad bych ji viděl po noci. Tak chodí vždycky takhle na večer domů. Jenže včera, když šla domů, ji otravovali nějaký podělaný chuligáni. Víš, měli oplzlý řečičky a takový ty věci. To víš, že se o holku bojím, a tak jsem si říkal, jestli by si teď nemohl doprovodit. Jsi gentleman, ale máš tady ve čtvrti respekt a nějaký mladý hejskové si na tebe jen tak nedovolej. Je to jenom kousek. Luigi, prosím tě, vůbec si nedělej starosti, něco takového je samozřejmost. O, Tome, ani nevíš, jak jsem ti vděčný, dělalo mi to sakra starosti. Kdo ví, co jsou ty týpci zač? Taky. Zítra přijď na oběd, udělám ti něco speciálního. No. Sáro, pojď sem. Šmakózního. Dobrej kluk, doprovodí tě domů, aby tě zase neobtěžovali ti chuligáni. Ahoj. Ahoj, děkuji moc, nebude to dlouho trvat, bydlím jenom... Nebude to, dlouho trvat. Tak jo, nebude to dlouho trvat.
OK. Let's go. Jsem hodný, že jdete se mnou. Jo. Ty byly opravdu divní. Nějaký výšku. To je nějaký divný. Už mi nefunguje výška. Proto. Pojď. Vy taky pracujete pro pana Salieriho, že? Je to sympatický pán, vždycky s ním je spousta legrace. Jo. Často mi něco udělám, ale většinou se při tom moc nesměje. A co vlastně tak normálně děláte? Jo. To moc milý pán, no. I když někdy mě docela překvapí. Jako třeba když po mě tuhle chtěl, abych jel ty závody. Jel jste ale výborně, taky jsem se dívala. Bylo jenom hodně velký štěstí. Proč tolik skromnosti? Myslím, že musíte být přeci jen docela dobrý. Pane bože, já jsem hrozný. Víte, dřív jsem nějaký čas jezdil s taxíkem. Ale se závodním autíkem jsem si to vyzkoušel teprve večer před závodem. No vidíte, máte talent. Vidíte? No vidíte? No vidíte? Stejně mi to nebylo moc příjemné. Nemám takovýhle druh. Hej, co pak nám to tu jde za páreček? To jsou oni. Co pak se děje? Z Hořčicí. Včera jsi šla sama, kočičko, a páreček z Hořčicí. Myslím, že by bylo nejlepší, kdybyste šli svou vlastní cestou. Samozřejmě chleba, to nic mi chybět. Myslím, že jediný, kdo tady bude mít problémy, seš ty, kamaráde. Bejt váma, vykašlal bych se. Kamarády. Tak mu říkáš kamarád, já tvůj kamarád nejsem. Pamáč, umři. Au. Tyhojle. A to projedu, protože jsem mama. Au. Jau. Jau. Umři. Svině. Jedna. Dobře, já tě zabít nebudu, ale tyhle ty mě nesmí zabít. Víš co? Pojď. Au, proč mě furt kucháš? To ti to tak baví, nebo co? Umři. No tak. Umři. Ty sviňáku. Už mě zaštveš, jo. Au. Proč? Můžete mi říct, proč? Proč, kurva, proč? Já už to ukončím. Jsem dneska po dnešku fakt. Eč, teď mě to úplně do nasral prostě. Ty vole. Tak já doufám, že jsem tento díl aspoň trošičku malounko to líbil. Pokud ano, nezapomeňte dát like. A nebo nějaký ten komentík, klidně se ptejte na co chcete. A nebo řekněte, co mám zlepšit a tak dále, a tak dále, a tak dále, a tak dále. A samozřejmě, pokud nechcete, aby vám ušlo ani jedno video, tak nezapomeňte stisknout tlačítko odebírat, které je tam dole pod tímto videem. A koukněte se i možná, jestli chcete, na minulá videa. A uvidíme se. Jo, a ještě se nezapomeňte kouknout na Facebook a web, odkaz máte v popisku videa, dozvíte se tam různé další informace, třeba jaký je rozpis videí, a tak dále, takže jo, takže nashledanou.